Schnell! Teď vám představíme pár skladeb z naší anglické tvorby, protože tahle kapela fungovala 10 let v angličtině, vydala 3 desky celosvětově, jela na 2 evropské turné, hrála na Bakenu, spolupracovala s Tony Martinem z Black Sabbath, Zakem Stevensem ze Sabotáž a tak dále a tak dále. Takže první věc se jmenuje stejně jako naše třetí dlouhohrající deska.